Vesnice Adolfov se nachází v nadmořské výšce 750 metrů na hřebenu Krušných hor. A právě zde, pouhý kilometr od německých hranic, se konal už 61. ročník tradičního závodu nesoucí název Telnická patnáctka. Jedná se o krajský přebor v běhu na lyžích klasickou technikou. Telnická patnáctka je historicky vlastně závod, který pořádá původně oddíl Rudá hvězda Ústí nad Labem, dneska SKP Ústí nad Labem, dneska jedeme 61. ročník, převzali jsme to po původních členech oddílu, dneska se přihlásilo 99 závodníků, což není rekord, míváme tady až ke 200. Je to proto, že jednak, jak víme, působí covid, řada závodníků se přihlásila, opět omluvila, jednak mají teplický okres má prázdniny jarní a jednak bohužel náš závod koliduje s Jizerskou padesátkou, kde je řada zástupců těch starších kategorií. Akce se účastnili sportovci všech věkových kategorií, od benjamínků až po dospělé. Nejvíce však organizátoři cílí na kategorii žatstva, která je součástí krajského poháru. Dohodli jsme se v Ústeckém kraji tři největší oddíly, které tu působíme, to znamená Lokomotiva Teplice, Baník Osek a SKP Ústí nad Labem, že budeme pořádat soutěž, kterou jsme nazvali Krajský pohár. Tato soutěž se skládá vždy ze třech závodů. Děláme ji i v přespolním běhu na podzim a i lyžařskou v zimě. Prvním závodem je vždycky memoriál Radky Máchové na Novém městě v Krušných horách. Druhým závodem je naše Telnická patnáctka a třetí, poslední závod je závod, který pořádá Baník Osek. Sečteme body ze všech těchto pohárů a vyhlásíme tak nejlepší závodníky Ústeckého kraje. Krásný závod, ten se zdadu byl poněkud náročný, ale jsem rád, že to organizátoři uspořádali i za takhle obtížných sněhových podmínek. Já jsem předsedou komise metodiky na úseku běžského lyžování a z pozice předsedy komise i člověka, který dlouhá léta učí sportovní trénink, to byla úplná radost vidět ty děti opět závodit. Trať musela být v důsledku oteplení a tání sněhu značně přepracována. Na místo původní patnáctky přistoupili pořadatelé na redukci a hlavní závod se běžel na pouhých 12 kilometrů. Tratě závodu bohužel dneska nemůžeme plně využít, protože obleva, která přišla v úterý, v podstatě zdevastovala tu část, která je v lese. Jinak tratě jsou velmi sportovní, s prudkými výjezdy a zase prudkými sjezdy. Dneska bohužel jsme museli volit tratě náhradní, protože v lese tratě v úterý zmokly na naprostý led a na něm je jenom tenoučká vrstva sněhu a báli jsme se o zdraví našich závodníků. Ačkoliv teplo přidělalo pořadatelům vrásky na čele, účastníci si místy až jarní počasí užívali. I jak namazat běžky, tedy bylo nad slunce jasné. Tak dneska je máza celkem jednoduchá, protože sníh je měkký, naštěstí začalo trošku svítit sluníčko a ohřálo se to. Zpravidla mažeme, říkáme tomu sádlo, některý z měkkých tvrdých vosků, nemusí se mazat klistry, což je příjemné. Trať byla namrzlá, jelo se mi dobře a bylo to super. Kategorii mužů, která jela 12 kilometrů, vyhrál Antonín Mráz v čase 39 minut a 8 vteřin. Za ženy zvládla poloviční trať nejlépe Lenka Šlechterová. Trvalo jí to lehce přes 21 minut. Závod byl náročný, bylo to takový nečekaný, ta trať tady známe to trošku jinak, dřív se jezdilo v jiném směru, ale tak bylo to takový spravedlivý a stejný pro všechny. Závod byl super, jste se nemohli na závodních tratích, že nebylo tolik sněhu, ale myslím, že si pořadatelé s tím popasovali správně. Trať byla pěkná, byla i náročná, byl tam velký kopec, ale závěr jsme to užili, jsme s toho bylo sluníčko, bylo to super. Nadšenci do běžeckého lyžování se mohou už nyní těšit na příští rok, kdy proběhne 62. ročník.